Dobrý den, jmenuji se Rudolf Pohl a jsem výživový poradce. Ještě před 2 lety jsem bral denně spoustu léků. Postupem času jsem se dopracoval k obezitě a potom k vysokému krevnímu tlaku, pilovým a potravinovým alergiím, cukrovce, problémům s prostatou a nakonec i potravinovým intolerancím a zásadním zažívacím problémům. A dnes, po mnoha letech, lékaři uznali, že už žádné léky nepotřebuji. A to není všechno. Zhubl jsem přes 20 kilo, mám podstatně víc energie než před mnoha lety a celkově se cítím skvěle. A to všechno bez zbytečného hladovění. Možná jste na tom podobně jako já tehdy. Jsou vám předepisovány léky jeden za druhým, ale málo kdo řeší skutečnou příčinu vašich problémů. Pořád někde slyšíte, jeste zdravě, ale nikdo vám neřekl, co to vlastně znamená. I já jsem vyzkoušel nejrůznější diety, které nikam nevedly. Až jsem si položil otázku, co kdyby problém nebyl jen v tom, kolik toho jíme, ale taky v tom, co a jak jíme. Po intenzivním studiu zahraniční literatury, sledování různých specialistů a hlavně testování na vlastním těle jsem si vytvořil princip přirozené stravy, který je bez extrémů a zbytečného hladovění, chutný a rozmanitý, jednoduchý, dlouhodobě udržitelný a přizpůsobitelný vašim individuálním potřebám. Nejde o žádnou striktní dietu. Jde o to, že když začnete jíst to, co je pro váš organismus skutečně stvořené, vaše tělo se bude snažit uzdravovat samo sebe. Ve svém online kurzu Jak jíst vám ukážu, jak těchto úspěchů můžete dosáhnout i vy, pomocí konkrétních kroků, do kterých se můžete pustit už dnes. Naučím vás, jaké potraviny jsou skutečně přirozené, jak se stavit jídelníček, jak nakupovat a mnoho dalšího. Dozvíte se, jaké jsou hlavní příčiny civilizačních nemocí a co se s tím dá dělat. Jednoduše, bez dlouhých seznamů zakázaných a povolených potravin. Pochopíte principy přirozené stravy a proč vám to prospěje. Je to jedna z nejdůležitějších věcí, které můžete udělat pro sebe i své blízké. Představte si, že byste za nějakou dobu mohli odložit alespoň některé léky, že byste měli energii jako před lety, nebo že byste se konečně cítili dobře ve svém těle. Tohle není jen sen, je to možné. Sám jsem tou cestou prošel a teď ji můžu ukázat i vám. Klikněte na tlačítko pod tímto videem a získejte přístup ke kurzu, který vám může změnit život, stejně jako změnil ten můj. Pojďme společně objevit, jak jíst. V rámci kurzu Jak jíst získáte přístup k 25 praktickým videolekcím, e-knize s odbornými informacemi, naše vybrané recepty a další důležité materiály. Těším se na vás na kurzu.